Ahoj kamarádi, rozhodl jsem se natočit takovou krátkou recenzi o jedné věcičce, která se mě dostala do ruky. Přijde mi to celkem zajímavý a chtěl bych se o to podělit. Je to malá, lehká 4K kamerka Osmo Pocket od DJI, které součástí je i 3osý gimbal. Delší dobu jsem přemýšlel o gimbalu na telefon, respektive na malou kameru, ale všechny mi přišly velký, neskladný a trochu upozorňující na sebe při natáčení, takže jsem zatím do žádného nešel a tahle věc mi přišla poměrně hodně zajímavá a zastupující to, co bych potřeboval. Zároveň chci říct, že nejsem žádný specialista na kamery, na video a na tyhle zařízení, takže tu recenzi berte prosím jako pohled někoho, kdo si takovou věc pořídí pro takovéto domácí natáčení, děti, příroda, dovolená a další. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, klidně i odběr. A pokud máte pocit, že jsme něco důležitého zapomněli, neřekli, nebo byste chtěli něco otestovat přímo náma, napište nám do komentářů. A my jdeme na to. Takže Osmo dorazilo v takovéhle krabičce. Takže mrkneme dovnitř. Podíváme se, kudy tam. Dobře. Tak. Takže obal. Nějaký kartičky. Tak. Krabička je jinak úplně super zpracovaná, což už značí to, že by mohlo k něčemu vypadat. Pouzdro. Pouzdře návody. Mimochodem, pokud nakoupíte v České republice, tak vám přijde i český návod k tomu. USB redukce a kabel. Tenhle je vlastně na připojení ze spodu. Klasický C, na nabíjení a zase na propojení s počítačem. Šňůrka, to se bude hodit, protože je opravdu malý a náchylný asi k upadnutí. Plus vlastně dvě redukce. Jedna je USB-C a druhá Lighting USB, takže i pro starší telefony. Ty redukce se potom zasunou sem místo téhle krytky. A do toho potom můžete připojit telefon a udělat si vlastně tady takovou obrazovku na nastavení a na další věci. K tomu se dostaneme. Tak. Takže krytku zasuneme zpátky. Jinak když se podíváme na pouzdro. Takže zacvakávací pouzdro slouží přenášení k ochraně. Tak, tady se pěkně odsvakne. To je vyřešeno, vejde se do kapsy. Tak, samotná kamerka. Opravdu do ruky. Vidíte sami. Úplně super, maličká, lehoučká. A co se týče technických parametrů, tak vám tomu asi nebudu nic říkat. Hodím vám tady nějaký print screen. Odlepíme samolepky. Tak. Zkusíme zapnout. Ne? Tady.
jazyk. Podíváme se, kde je čeština. OK. Tak. A kamerka není aktivovaná, takže musíme ji nejdřív aktivovat a potom si s ní můžeme hrát dál. Tak. Instalace nám zdařile proběhla. Instalace aktualizace jednoduchým způsobem. Připojení přes tady konektor, přes USB redukci k telefonu, připojení na Wi-Fi, pozadání e-mailové adresy, hesla, přihlášení k účtu DJI, se stáhla aktualizace přímo do kamerky a kamerka se stala úplně funkční. Aplikace stažená do telefonu DJI Mimo z Google Play, která umí tu kamerku, jakoby bych řekl, líp ovládat. Propojení s telefonem vám neukážu, protože na telefon natáčím. Ještě se vrátím k jedné věci a to je poutko. Myslel jsem si, že poutko půjde přidělat nějak na kameru, tak aby ve chvíli, kdy budeme natáčet, tak jsme mohli mít kameru v ruce, tak aby nám nespadla nebo se jí něco nestalo. Marně jsem hledal, kde na kameře poutko přidělat. Není kde. Až jsem nakonec zjistil, že poutko je určený k tomu přepravnímu obalu, což mi úplně nedává smysl. Možná se bude líp vytahovat z kapsy, ale na té kamerce bych ho asi uvítal víc. Tak. Kamerka po zapnutí. Super je ten dotykový displej, když teda na velký prsty je trochu malý, ale není na něm potřeba dělat hodně věcí. Takže posunutím dolů se dostanete do nastavení, můžete si měnit nějaké nastavení fotek, videa, jazd displeje a nastavovat kvalitu. Vzhledem k tomu, že tam je teď nastavený 4K se 60 snímkama za sekundu, tak s tou kvalitou už nejde jakoby udělat nic, nejde nastavit větší kvalita. U nižších rozlišení ta jakoby lepší kvalita nastavit jde. Tak, při přijetí prstem nahoru se tady objeví nějaké 4 ikonky. První je v podstatě vystředění, druhá je otočení kamerky na sebe, jakoby na selfie. Třetí je, jakým způsobem bude kamera reagovat. To znamená, buď je tam slow follow, to znamená, že reaguje pomalu, ale ty pohyby jsou plynulejší, nebo fast follow, kdy reaguje rychleji, ale je to trošku trávější. A čtvrtá věc je v podstatě nastavení toho, jak se ta kamera má chovat, jakým způsobem má sledovat pohyby. To znamená, buď má uzamčený klopení, to znamená, že to sleduje v podstatě pořád rovně, nebo se může jakoby naklápět. Co se týče ovládání, tak samozřejmě tady tím červeným čudlíkem pouštím kameru nebo fotím, vypínám kameru. Tímhle tlačítkem si můžu rychle přepínat mezi focením a videem a při dalším podržení kameru vypnu. Tak. No. A teď už zbývá jenom pár testovacích videí. A jdeme na testování.
Pokud jste vydrželi až sem, tak děkuji za pozornost a díky za nějaký like, odběr, komentář a třeba se uvidíme někdy příště. Takže čau, kamarádi.